Takže prosím tě, ahoj, nazdar, nazdar. Zdraví tě samozřejmě nejlepší český recitátor a interpret poeziálních věcí, David Hoša, opět jsem tady mezi váma, abych vám opět přednesl krásné básnické díla, která vznikla tady v našich českých luzích a i zámcích a i hájích, abyste nebyli ochuzeni a neměli pocit, že snad poezie je mrtvá, není, poezie je živá, stejně jako je živý třeba prezident nebo čmelák. Jsou prostě různé věci mezi nebem a zemí, pojďme si do toho pustit, zabrousíme trošku do historie, protože historie je nám všem blízká, z historie se všichni učíme, stejně jako se učíme ve škole, ve školci, v jiných školách různých typů. Takže dnes si řekneme nějaké krásné básnické kusy, které byly napsané především a hlavně v dobách socialismu, takzvaná socialistická poezie realistická. Jsou to úžasné, krásné kusy, už se těším, hned jdeme na první. První napsal Jan Noha, to je básník, on se tak jmenuje Jan Noha, to Noha to je normálně jeho příjmení, které měl napsané v době, kdy žil prostě v občanském průkazu. A on napsal krásnou básničku Říjnová revoluce. Jo, to ty mladší ročníky, ví ti jako YouTubeovci, vy to moc neznáte, když tak se zeptejte babičky, dědečka, pokud mají teda 60+, co to byla říjnová revoluce, to jenom, že prostě takhle přiblížím, v říjnu se prostě všichni sešli normálně na náměstí, jo, chvilku tam pořvávali a změnil se režim, jo. Tak a Jan Noha na to téma napsal, recituji teď. Rodiče moji neměli kde bydlet. Jo, to už začalo, to už je ta básnička, jo, takhle začíná. Znova. Rodiče moji neměli kde bydlet, boháči měli paláce, my však už nikdy nepoznáme, co je to býti bez práce, vykřičník. V palácích jsou dnes ozdravovny, pracovny našich závodů, zítra pro chleba si půjdem, tak jako dneska pro vodu, vykřičník. Kdo tohle všechno způsobil, kdo podal chudým ruce, dělníci spolu s rolníky, říjnová revoluce. No, to je konec, tečka. Jo? A teď si vemte, jo, zase trošku přiblížím, dělníci, co to je, to všichni víte, možná vy, mladší ročníky, nevíte, co je to rolník. Tak dělník a rolník, jak je rozdíl, jednoduše dělník, ten dělník dělá, jo, to je od slova dělatí, zatímco rolník je od slova jako rolit. Jo, rolníci rolí, dělníci dělají, jo, tak, teďkom ještě jednu básničku zase, Jan Noha ještě napsal jednu, Radostné volby, se jmenuje básnička a teď, ona je krátka, nebojte, nebudu zdržovat, táta, máma, ba i děti k volebním urnám rychle letí, koho pak to všichni volí, je to soudruh Gottwald Milý. Tak, zase trošku musíme přiblížit mladším ročníkům, že jo, nevíte, co je to soudruh, nevíte, co je to Gottwald. Tak hele, soudruh, to se zeptej zase dědy babičky, prostě jestliže jim je 60+, oni ti řeknou, co to je soudruh, jenom přiblížím, není to soustruh, jo, to ať se nepopletete, je to soudruh, jo, to je jakože sou, jakože to si rozdělíš jako sou a druh, jakože druh, jako můj druh, prostě kámoš, a soudruh, jakože soudruzi, jakože soudruzi, nebo jakože sou ti kámoši, jako tak to je soudruh, a Gottwald, co je to Gottwald, no co, to byla taková písnička, možná si pamatuješ, holky z naší školky, tam zpíval Hložek Gottwald, tak to není on ten Gottwald, to je úplně jiný Gottwald, to je Gottwald, bych ti to přirovnal dneska třeba si vem ten Pitomýho Okamura, jo, tak to je podobné, prostě ten Gottwald, jo, vždycky se postaví někde, vyřvává něco, mává rukama a pak ho všichni volí, jo, tak to je prostě Gottwald minulosti, tak to je takový prostě oka, no, takže to jsme si zarecitovali, trošku jsme si přiblížili, normálně pro socialistická poezie, recitoval vám světoznámý český, moravský, slezský i hornouherský recitátor David Hoša. Těším se zase s vámi naschledanou, na brzkou shledanou u dalších úžasných kusů české poezie, současné, minulé i budoucí. Auf Wiedersehen.